Takže já vás tady moc všechny zdravím u dnešního rozhovoru, ke kterému jsem si na stránku Detoxikuj život pozvala Karla Janečka. Já vás zdravím, dobrý den. Dobrý den. A budu moc ráda, když z jeho povídání a z jeho uvědomění, která provází nebo vyprovází ten jeho život, načerpáte pozitivní a prospěšnou energii i vy. Karle, já jsem si na vás připravila hned na úvod otázku a chtěla bych se zeptat, jestli jste se někdy ve vašem životě dostal do situace nebo do nějakého uvědomění nebo do nějakého okamžiku, kdy jste si vlastně zvědomil, že do včera jste šel jedním směrem a od následujícího dne pokračujete jinudy. Velmi složitá otázka pro mě. Já bych spíš na to řekl, že asi úplně ne. Ale je pravda, že během svého života jsem měl takový jeden proces, který úplně zásadně změnil můj život, zásadně změnil své moje životní paradigma. A to bylo, já jsem vlastně od dětství jsem matematik, poměrně obecně známo, a vždy jsem byl člověk, který věřil v čistou náhodnost. Já jsem byl přesvědčen o tom, že věci jsou čistě náhodné, vlastně je to materialistická filozofie, ne kvůli tomu, že by člověk chtěl hromadit něco, ale kvůli tomu, že prostě věří v čistou náhodnost. A to se mi, a tato víra se, a dokonce bych možná ještě řekl, že já jsem tomu fakt zvěřil úplně skálu pevně, dokonce až tak, že si pamatuju, že před nějakými 20 lety mě strašně rozčilovalo, když, že lidé věří něčím, nějakým třeba symbolům, nebo astrologii, něco takového, že to je totálně neracionální, a teď jsem samozřejmě věděl, že jsou existují nějaké různé psychologické výchylky, nebo kterým lidé mohou. Přišlo až úsměvný? Přišlo mi to strašně neracionální a dokonce až bych řekl hloupý, jo. A šíleně mě rozčilovalo, že to prostě, že tomu tak masově lidi věří, a říkal jsem si, ten svět by byl o tolik lepší, kdyby lidé věřili takovým blbostem. A dokonce jsem mi, to jsem mi třeba říkal kamarád, jsem říkal, že bych byl ochotný vsadit svůj život na to, abych lidi přesvědčil, aby nevěřili těmto z mýho pohledu tak ty nesmyslů. No, naštěstí teda to nebylo možné, abych ten život sadil, protože bych tady nebyl. A u mě nastala úplně vlastně zásadní přelom toho, když jsem zavnímal, začal vidět, že věci se nedějou čistě náhodné. A vy jste říkala o okamžiku zlomu. Tam to nemohl být úplně okamžik, protože já jsem si začal... Byl to vývoj, ne příliš dlouhý, ale já jsem vystudoval teorii pravděpodobnosti a statistiku taky, a v jednu chvíli jsem si začal všímat, že věci se, přišlo mi, že už je těch synchronicit moc, že věci se nedělou čistě náhodné. A tomu jsem samozřejmě ještě nevěřil, protože to mohlo být selection bias, nebo člověk, existuje to, že lidé si vlastně vybírají to, co se jim hodí v potvrzeních jejich názoru a tak. Tak ale nicméně začal jsem si ten svět, jsem si začal systematicky testovat statisticky. No a s úplným překvapením jsem zjistil, že skutečně věci se nedějou čistě náhodně. A to už potom, když už jsem to měl prokázat na delší meze, tak to není tak, že to je trochu špatně. Pro mě vlastně ta moje filozofie, takže to, čemu jsem věřil, moje vlastně víra, ačkoliv jsem se považoval za totálně nevěřící, jako ten nejvíc racionální, což je racionální, malinko odbočím, ale to, čemu já jsem věřil, je racionalita v úzkém smyslu, úzká racionalita. Teda, to znamená, emoce tam neměly místo? Ne, emoce tam měly místo, ale pohled na svět, to, jak se vyvíjí svět, ano, takže úzká racionalita, to, co je třeba dneska klub skeptiků, takže já úplně ty lidi chápu, já jsem přesně takový ten největší skeptik, ale to není o tom, že by nebylo místo pro emoce, to určitě ne, jo, ale je to tak, že já jsem byl přesvědčen o tom, že emoce jsou neracionální, to znamená třeba v biznisu, Ta nepatřila, přesně tak. Takže já jsem si říkal, no tak, když člověk má nějakou emoci, to je špatně, to je potřeba zahodit a je potřeba používat jenom tu úzkou racionalitu, například pro biznis. A to mimochodem se mi taky vlastně ten svět mě v tomhle naučil, protože díky tomu byl moment v roce 2004, kdy RSS zkrachovalo, protože já jsem nevěřil svoji intuici, která mi říkala, že je něco špatně, a pak to nějak dopadlo hůř. To mě ještě nepřesvědčilo, to nebyl ten zlomový okamžik, ale byl to takový první krok.
No a potom, když jsem teda vlastně na další pochybnost začal vidět, že věci se nedějí čistě náhodné, tak to pro mě znamenalo kompletní zborcení toho, čemu jsem věřil. Protože to nemůže být jenom trošku špatně. Ano? Pokud prostě není čistá, kdyby ta čistá náhodost měla být trošičku špatně, tak už je to úplně všechno špatně. Takže se zbortilo všechno. Zbortilo se všechno. Jo, takže a vlastně od té doby já jsem v procesu, a ten je nekonečný nebo nadkonečný proces, kdy vlastně buduju svoje přesvědčení, svoje nové paradigma, to, čemu věřím, a uvědomuji si, že svět je mnohem krásnější, než byl tehdy. A to je úžasné pořád objevovat. A pro mě se úplně se otevřely jiné obzory vnímání, které jsem tehdy vůbec netušil. Otevřelo se mi i to, že vnímám, jak člověk může svoji myslí ovlivňovat realitu. A co dokážeme, jaké jsme mocné bytosti, skutečně úplně je to nadpředstavitelné pro mě. Úplně nikdy bych si to nedovedl představit, co my jako lidé, čeho jsme potenciálně schopni. A o to je to, nevím, jestli smutnější, ale to je to víc fascinující, kde jsme dneska, ale to je... Možná chvilkama i děsivější. Ano, děsivější, ale zase na druhou stranu, já si uvědomuji, že to, aby jsme došli s tím úplně tomu největšímu potenciálu, tak zase to je z těch důvodů jsme v těch dnešních, nevím, jak použít slovo, v tom největším marazmu. Takže vlastně ten největší marazmus dává se potenciál toho skoku do toho nejlepšího. A mimochodem, když tam mluvím o tom marazmu, tak já bych chtěl uvíct, pro vlastně jsme v České republice a my jsme úplně, já bych řekl, dvoudimenzionální marazmu dneska. Protože ten, z pohledu společenského, protože ten první marazmus je vlastně stavový, nebo to, jak je to teď, máme vlastně za premiéra, máme člověka, který bych, nevím, morální bahno, prostě to jinak nejde nazvat, a za prezidenta máme lidskou trosku. Jo, takže když byly vlastně dva politicky nejvlivnější lidé v České republice, jsou prostě úplně to nejhorší, co může být. To je vlastně ten stavový teď. A když vezmeme časovou dynamiku, no tak náš poslední vlastně druhé období lidská troska a předtím největší zlojek moderní historie je Klaus. Takže i z toho časového pohledu je to úplně nejvíc strašný, takže my jsme v takovém úplně největším bahně. Ale to je zase potenciál, teď budou volby a já věřím tomu, že se to dokáže otočit, že dokážeme vlastně a tím, že z toho úplně největšího, nejhoršího marazmu, pokud se to zlepší a pokud se to zlepší hodně, tak lidské vnímání o těch změnách, tak ta změna bude obrovská, takže já jsem optimista. Souhlasíte s tím, že člověk, když je na dně, anebo když je společnost na dně, že se může odrazit a právě měnit zítřky? Určitě, jednoznačně. Je to prostě, já bych řekl, že vlastně, když jsme v tom, je to o naší osobní síle a dokázat se prostě jít za to, čemu věřím. Jít i tím nejhorším, projít si tím největším zlem a nevzdát se a mít prostě tu víru v budoucnost a ve svoje poslání. A pak se to podaří. Já věřím, že se to podaří každému. A čím větší je to dno, nebo čím hlubší je to dno, tak tím větší potom je ten skok nahoru. Já se vás ještě zeptám, protože to hodně fanoušci stránky Detoxikuj život řeší. Když je člověk nějaký osobní, velmi složitý, komplikovaný situace, netřeba specifikovat, každý máme nějakou. Stalo se vám, že když jste byl v té situaci, tak jste se cítil opravdu bídně a když jste se pak zpětně na tu situaci podíval, tak jste z ní dokázal vytěžit něco dobrýho? Ano, ano, určitě. Určitě se to děje, pak zpětně člověk, když se podívá na ty nejhorší okamžiky života, tak je schopen vidět, jakomu to, co mu to přineslo, jakomu to dalo sílu nebo znalost, nebo to, co to pozitivní si z toho je schopen vzít.
Čímž nechci ale nutně říct, že bychom chtěli, že bychom měli tí špatně, určitě ne, my bychom tím největším úsilím, my jsme se měli snažit udělat to nejlíp, co dokážeme, a prostě nechceme, určitě nechceme jít do problému a ničit si život. Ale když už se to teda stane, tak pravděpodobně k tomu nějaký důvod, a hledejme teda v tom poučení to dobré, co to může znamenat. A já bych možná uvedl jeden příklad, který je úplně šílený, jo, pro mě. To bylo extrémně. Já jsem vlastně před několika, a ono to souvisí s dalšíma věcma, není teď úplně to, já jsem měl před třemi roky, čtyři roky, tak já jsem měl problémy s plotínkama, které se mi táhly, a táhly se mi už potom druhý rok, a odjel jsem na léčení do Peru a na ayahuasku a tak, a tam bylo vlastně, bylo to složitá cesta, tak my jsme tam prostě v nějakém výjimečném místě, magickém místě, a poslední noc, já jsem na tu áju teda, a teď byli tam nějaký šamani a jsem mě individuálně prostě, a teď se mi stalo to, že se mě úplně strašlivý bolesti, ale jako já jsem ty potýkně dlouho a vím, že se to, ale tohle bylo úplně šílené. Já jsem opravdu jsem úplně ten pocit, jako že mám doslova do písmene rozžhavený železo v zadku. To bylo strašné, to bylo prostě, já jsem vůbec, to byla ta největší fyzická bolest v životě, co jsem zažil, ale dlouhodobě, trvalo to celou noc. Srovnatelně, když mě třeba, když máte propíchnout jako ucho, nebo jak je to, tak to jsem měl, že mi píchaly uši, ale to je obrovská bolest, srovnatelně, a to je moment. Jo. Ale tohle byla třeba bolest celou noc, a to bylo strašné. Nechtěl bych něco takového v životě zažít, jako kdybych to ani za nic na světě. Jo. Kdybych to měl, prostě to bych radši nežil, než aby se něco takového měl opakovat. Ale nicméně, to, co mě to přineslo, je úplně vlastně to, co člověka nezabije, to posílí. Tak mě to přineslo to, že jsem dřív jsem se bál bolesti, a dneska se bolesti nebojím. Přineslo mi to v tomhle smyslu velkou donos. A tak to já vyvádím, já jsem uvedla, když jsem to úplně nejhorší, tu nejhorší fyzickou bolest. Já se vás ještě zeptám, a když jste ji prožíval, tu noc, zkoušel jste s ní nějak mentálně pracoval? Zkoušel jsem třeba počítat, vůbec ještě počítat, to naopak ještě se natahovalo, prostě bylo to peklo. Pohltilo vás to. No, bylo to peklo. Chtěla bych se vás zeptat, takovým jakoby krokem na té cestě k nějakému tomu duchovnímu rozvoji je pokusit se omezit nebo se zbavit ulpívání na věce, na lidech, na situacích, na nějakém vnějším prostředí. Jak to máte vy? Ulpíval jste na něčem, pokusil jste se to omezit? Řeknete nám nějakou vaši třeba konkrétní zkušenost, anebo jak se s tím poprat, když to lidem nejde? Já bych ještě mě jenom napadl, jestli můžu ještě k tomu předtím. Jsem chtěl vlastně jenom, to mě napadlo teď, že to, že když se člověk tomu nepodá a skutečně jde za tím, tak se to úplně otočí. A mně se to zázračně uzdravilo. Já dneska skáču salté, já dělám gymnastiku a normálně skáču, kromě toho, že skáču s padákem a tak. Takže ty věci se, mně se to až úplně něco, co bylo šíleně, se až zázračně vylečilo. Takže takový ten nádherný doklad toho, že když člověk opravdu jde za tím, věří a nepodá se tomu, takže to funguje. A to ulpívání, ano, to je, já jsem si uvědomil, já jsem dřív měl tendenci prostě ulpívat v tom smyslu, že jsem prostě něco chtěl, ale takhle. Když něco člověk chce a je to dobrý, tak je důležitý mít tu sílu a jít za tím. Ale to je něco jiného než ulpívání. Ulpívání, to je vize. Vyrážíme to, za něčím. Ano, vyrážíme, je to vize a síla. A ulpívání je takový, že člověk teď něco třeba chce a teď pořád o tom přemýšlí, zkoumá, jestli už nebo ne. A to nefunguje. Když člověk má to ulpívání, jakože mu to pořád šrotuje hlavy a něco jiného mít pro sebe něco důležitého, a něco jiného je, že něco chci a teď pořád řeším a podaří se mi to, nebo nepodaří. Ulpívání na myšlenkách nefunguje. Ulpívání na myšlenkách vůbec nefunguje, protože vlastně to, co se stane, že pak je mnohem větší pravděpodobnost, že to, co chceme, nevyjde. Ale to, co funguje úplně skvěle. A dokonce kolega tomu říká before antepozice, takzvané ještě před pozice, že když si něco přivlastňuje, tak člověk na to zamyslí,
představí si hlavě tu realitu, ano. Dá tam do toho prostoru to svoje přání a pak na to zapomene, nebo ne úplně zapomene, ale pustí a dělá něco jiného a nemyslí na to. A musí, je důležitý, aby opravdu v té mysli potom nebylo. A když pošle tu energii a pak se zbaví toho ulpívání, který to blokuje, tak s velkou pravděpodobností se to stane. A ještě se vás zeptám na ulpívání vyloženě k neprospěšnostem typu, kdy lidi třeba ulpívají na vztahu, nebo na pracovním stavu, nebo na osobním stavu, z té pozice, že vlastně ten vztah jim něco přináší, nějaké aspekty, ale zároveň jsou v něm nešťastní a nedokáží to prostě pustit. Nedokáží to opustit. Měl jste někdy takovou zkušenost, kdy jste vlastně, dá se říct, jako lavíroval mezi tím, jestli tam teda převažují negativa nebo pozitiva a vlastně jste zůstával někde, kde jste ale duševně cítil, že už to není ono. No, jakože to člověk v nějaký smysl, ne, to spíš ani natahuje úplně v trošku v jiném smyslu. Já jsem v mých osobních vztazích, teda já jsem se před nějakou dobou seznámil s ženou z tuniského původu, o které jsem si myslel, že matematička, což ona teda není matematička, jo, to mě taky trošku zavedla, taková fikce. A tam to bylo potom tak, že bylo jasný, že ten vztah nefunguje. A já jsem neměl problém na něm pět, já jsem to jako plánoval třeba ukončit, ale to, co se a ta možnost byla úplně skvělá, protože jsem potkal svoji ženu Lily, s kterou teď za 3 dny, dneska je 30. to plánuje, buď to teda narodí čarodějnic, nebo první pětna se nám narodí syn. Takže to bylo úplně skvělý, akorát, že ta dotyčná osoba využila situace, kdy já jsem žil ve fikci, že to je v pořádku, že bych měl mít víc žen a tak. A úplně změnila strategie a začala mě zpracovat v tom smyslu, že vlastně to bude v pořádku, že můžu mít i Lily a tak. Takže to bylo něco a to bylo strašné. Myslíte si, že tam mohla být při zpětném pohledu nějaká forma manipulace z její strany? No tak já jsem o tom přesvědčen, no. Prostě když viděla, že prostě jsem našel jiný život, tak mě nechtěla pustit, tak to je, no. Nebylo to pro ně výhodné. A moje chyba byla v tom, že já jsem si říkal, no to bylo skvělý, že ona je v Paříži, tak já budu mít jako jednu rodinu v Paříži a pak tady. A přišlo mi to fajn, že vlastně jsem a vlastně nastalo, na základě tohohle nastalo období šíleného pekla, tedy to krám je fyzický, ale duchovně, takže to byl vlastně podzim 2017. To byla ta nejhorší nefyzická bolest, takže já měl tu fyzickou a teď jsem měl vlastně tu nefyzickou a to bylo teda strašný. Vlastně jak dlouho to trvalo? No to trvalo vlastně celý podzim a ještě potom rok 2018 vlastně rozčíslo se, no tak nějak definitivně se to ukončilo, ano, definitivně to můžu říct, vlastně definitivně se ukončilo v květnu 2018, kdy 28. května se narodila naše dcera Izabelka, tak ne tím narozením, ale už několik týdnů předtím teda. A já jsem, to bylo to, že jsem vlastně prohlídl, respektive já jsem se, naštěstí jsem člověk, který je velmi racionální a ne, dneska už ne v té úzké racionalitě, ale v širší racionalitě. A racionalita je skvělá věc teda, to je důležitý, racionalita. A samozřejmě emoce, to je co ještě důležitý, ale oboje, co to. Jako z mého pohledu jenom racionalita, nic moc, jenom emoce snad ještě horší, ano, než jenom racionalita. Ale tak. Racionalita s emocema, to je fajn. To je přesně ono. A říká se úplně skvěle. Když je to ta úzká racionalita, jenom racionalita, tak to nějak funguje, ten život je smutný. Jo? A když je to jenom emoce bez racionality, no tak to je přece taky to je totálně labilní a to znamená, že z člověka se stane otrok nikoho, jo? Zpracuje, jo? Takže to je úplně špatně, ale vlastně. Kohokoliv, de facto. A když to člověk dokáže spojit, tak je to vlastně, to je květ života. To je vlastně, že na kořenech, říkám o racionalitě, té racionální schopnosti racionálně myslet, to znamená logicky myslet, tak je to vlastně jako kořen
života, kořen vesmíru, anebo já si říkám kostra vesmíru, tak jak si každý pojme, jak chce, ale je to něco prostě, matematika je ta kostra vesmíru, je to něco, co je pevného a matematika skutečně neměná, tam jako ta, aspoň našem vesmíru teda. Tak a na této, vlastně na těchto kořen nebo na této kostře jsou ty emoce, je to, co dokážeme tvořit a rostou květy a roste ta nádhera a to, co my přinášíme světu a to je prostě úžasný. A to u mě to propojit, věřím tomu, že to je dar života a to je právě ta síla obrovská, kterou máme jako lidé. Já se vás ještě zeptám, jakou úlohu v tom, že víc a víc vlastně propojujete tyhle dvě složky, má Lily? Obrovskou, protože ona mi dokázala hodně otevřít tu intuitivní, emoční, mystickou, ale prostě ono je to racionální, jo? Tím širším pohledu i prostě to, že svět je zázračné místo, že se dějou, já bych se to odvážil říct, i zázraky. Jsou to prostě věci, který jakoby by se mohly stát náhodou, akorát, že ta pravděpodobnost je třeba 10-12, kdyby to měla být. Přesně tak, ale takže hlavně si myslím, že to musí být zázrak i v očích někoho, kdo byl úzce racionální. Ano, to je právě to je totální, to je šílený, to je skok úplně, to jako je i těžký ustát psychicky, ale to nejlepším teda, jo. A pro mě, já teď vlastně vnímám tu magii, kterou všichni máme, kterou jsme schopni dosáhnout a v tom mi hodně otevře. Já už jsem dosáhl jistýho stupně, protože jsem viděl, že věci nejsou čistě náhodný, ale spoustu jsem to neviděl, tak teď to vidím mnohem víc. No. Já ještě než vám řeknu další otázku, tak mám takovou malou jednu bokem, jestli mi na ní odpovíte. Jaký význam má pro vás číslo 21? Já jsem totiž slíbila panoškům, že se vás na to zeptám. No to velmi rád odpovím. Když já jsem si uvědomil, že věci nejsou čistě náhodný, tak to pro mě znamenalo mimo jiné to, že jsem se začal zabývat věcma, které bych dříve odhodil. Takže já jsem byl vždy matematik, ale nikdy by mě nenapadlo zabývat se významem čísel, protože prostě to jsou náhodné věci tehdy a to vůbec nemá smysl. Ale jakmile jsem pochopil, že věci nejsou čistě náhodný, tak první, co mě jako začal jsem si říkat, tak to je zajímavý hledat nějaký symbol, nějaký propojení třeba i v čísle. A první, co se mi stalo, tak jako hodně významného, to bylo v roce 2012, večer jsem měl vizi a viděl jsem, nebo vnímal jsem, že 12, respektive 12 stěn do dekády, takový to symetrický těleso, který má jako stranu pravidelné pětiúhelníky 12, takže je symbolem nebo odráží naše racionální myšlení, že to je symbol myšlení. No a druhý den jsem se kouknul na internet a mě posadil na zadek, když jsem našel, že podle Platona 12 stěn symbolizuje éter. Ostatní těch platonských těles je 5, každý symbolizuje nějaký živel, 12 stěn éter. No a to mě prostě totálně zaujalo, protože to nemohlo být náhoda, dokonce vím, že to nemohlo být tak, že bych to nikde viděl a zapomněl. Ano, protože já jsem vlastně měl už nové paradigma, ale to jsem neměl tak dlouho, takže bych si pamatoval, kdybych něco takového viděl a předtím bych to neviděl, protože bych si nikdy z nic takového nečel, to přišlo jako totální nesmysl, že bych to rozhodně se tím nezabýval. Takže to skutečně pro mě bylo nové, tak to bylo prostě nějaká synchronicita hezká. A začal jsem se teda na to víc koukat a říkal jsem si, že 12 je v nějakém smyslu nejvýznamnější číslo, v nějakém smyslu, ale čím víc jsem se tím zabýval, tak všechno směřovalo na 21, až jsem úplně koukal ze všech různých pohledů, nejen z matematického pohledu, ale z pohledu třeba i biologie, z pohledu sociologie a tak dále. Tak všechno směřovalo ty... Vedlo to 21. A i třeba to, že já jsem hrál Blackjack, a to je moje osobní, to není to podstatný, no, ale všechno vedlo 21. Až do té míry, kdy jsem... To je asi tak 5-6 let, na Kalosov Ostrava jsem měl přednášku a řekl jsem, že 21 číslo našeho vesmíru, no, už jsem to se odvážil říct veřejně. No a od té doby jsem prostě našel tentokrát už out of sample, pro někdo, kdo zná matematiku, statistiku, tak úplně už nezávisle na tom, out of sample teda, jsem našel další fascinující propojení číslo 21 a dokonce číslo 12. A já můžu, zajímavý možná pro diváky může být, že v těle máme 21 aminokyselin a z toho 12 umíme sami tvořit.
dokonce i v šroubovici DNA je obsažena 21. Je to hodně. V matematice, a to jsou všechno věci, které si řešíš až poté, co jsem řešil 21 čísla našeho vesmíru. A to, co je pro mě úplně nejvíc, je matematika a umění nádhera matematice. A taková ta nádherný propojení je právě takzvaná Sheldonova hypotéza, což už není hypotéza, byla dokázána před 2 roky pomocí počítačů. A to byla hypotéza takového tvrzení o tom, že pouze 2 čísla mají jistou výjimečnou vlastnost v desítkové soustavě. A ty čísla jsou 12 a 21. A tato výjimečná vlastnost je propojení s prvočísly. Ano? Takže 12. prvočíslo je 37 a 21. prvočíslo je 73. Takže si to vezmeme, 12 a 21 otočíme, prvočíslo 37, 73 otočíme a také 3x 7 je 21. A teď já chápu, že pro matematiky to není třeba něco tak fascinujícího, ale pro mě je, protože to je úplně nádherný propojení, který souvisí s naším životem, s desítkou soustavou, a jsou to jediná čísla, které mají tuto vlastnost. Žádný jiný čísla neexistují. Jo? A to nemůže být náhoda. Pro mě dokonce auto sample, ale kdyby to byl ensemble, pro z jiných pohledů nejvíc fascinující čísla propojení 12 a 21, je prostě ta pravděpodobnost je úplně pidi. A ještě k tomu, a to možná diváky pro mě bude trošku bližší, když tam bude nějaký zajímavý třeba 12x73, to větší prvočíslo, 73x12 je 876, 8 plus 7 plus 6 je 21 a 21 krát 37, 21 krát 37 je 777, 3 krát 7, 21. A ještě ze všech stran. A ještě 12 krát 37 jsou 3 čtyřky, 4, 4, 4, což jsou čtyři zase 12, takže ta 12. Takže to ze všech stran úplně takhle nádherně propojení a to je úplně... To je nádhera, prostě matematika umí. Jinak já musím říct pro vás, pro fanoušky, že Karel opravdu tím číslem žije, protože my jsme měli dneska zkusku v 16.21. Tak zase, když už si člověk dává zkusky včas, tak proč dávat? Já používám hezký čísla, když dávám třeba moje nadace, dávají ceny a tak, tak jsou to vždycky nějaká hezká čísla. Třeba 21 na čtvrtou nebo tak. Já bych se chtěla zeptat, Karle, my jsme před pár dny s Tomášem založili nový projekt Laskavost je normální. Proč to zmiňuji? Mě zajímá vlastně váš vztah k šíření prospěšné kolektivní energie. To znamená, jak vy věříte tomu, že když se vlastně sejdou lidé, kteří mají všichni chuť anebo vizi šířit dobro, jakou to má pro vás, nebo jaký to má pro vás význam v tom smyslu, že opravdu ta energie se navazuje a šíří se mnohem rychleji. Já bych bych dokonce ani neřekl navazuje, ale ta energie se kumuluje, možná i víc než násobí, hromadí. To je hromadí a to je prostě ta funkce, teda když se sejde víc lidí a mají společnou vizi a cíl a jdou do toho svým srdcem a úsilím, tak prostě ta energie není v žádném případě součet, ale to je, my jsme dokonce na to v jednom svém institutu dělali nějaký teorie, ale to je ještě víc než exponenciála. Je to prostě propojení lidí má úplně obrovitánskou sílu. A ano, tak to je. Dá se říct, že se snažíte žít tady s tím v souladu, jako by šířit tu dobrou energii, snažíte se to udržet? Nemá ani nic jiného smysle. Já věřím tomu, že aby člověk vlastně, to je to, proč můžeme být šťastný, když někdo třeba něco hromadí, ať už je to třeba moc nebo peníze, tak prostě takový člověk nikdy není šťastný. Když někdo hromadí peníze, tak je třeba šťastný chvilku, teď se mu něco povede a teď vyhraje, OK, tak je třeba tomu soutěží s někým a teď je ještě bohatší než tamte, tak má chvilku radost, to vydrží třeba dny, možná týdny, oslaví to, ale pomine to. A pak už je zase nespokojený a je to vlastně jako jakási závislost, jako na drogách, že prostě chce víc a víc. A co je cílem? No vůbec nic, jako to vůbec nemá smysl, to je totálně pomíjivý. Snaží se doplnit nějakou emoční vlastně nevyrovnanou zvnějšku, že jo? Snaží se nějakým způsobem dostat něco, co by mohl najít sám v sobě.
Je to pravděpodobně ano, nebo ten člověk je prostě pomatený, tak prostě něčemu to začal věřit a, to, a tohle prostě vůbec nefunguje. A naopak, ale když člověk něco vytváří a je kreativní a nejlépe je, že to něco, co pomáhá, může vnímat, že to je důležitý i pro ostatní, tak to je prostě to, je to štěstí a to je to, co člověku přináší radost. A to je ta energie, kterou každý z nás máme a můžeme dávat. A někteří z nás máme třeba i tu finanční energie, já ji mám hodně. A pro mě ta finanční energie je svým způsobem zodpovědnost. To není, to je prostě důležitý umět kvalitně použít. A, a k tomu vlastně já v tomto smyslu vnímám náš svět jako teď, ta současná doba. Zrovna teď, letošní rok, že jsme procházíme skutečným testem lidské civilizace. Jestli budeme jako lidé schopni se propojit. Obrovskou transformací. A nevíme, co se stane. Může se stát, že ztratíme svoje svobody. To, co se teď děje s koronou. Nevím, jestli asi neplánujeme hovořit o koroně moc, ale je to prostě strašný. Je to úplně... Je to... No, já bych vlastně neřekl, že to obrovský zlo. Je to... Doufejme, že to bude obrovský dobro. Je to přesně tak, je to katalyzátor. A je to katalyzátor změn, protože já doufám, že se stane to, že korona se ukáže jako vlastně jakási vakcína proti lidskému blbosti a proti lidským strachu. Mm-hmm. Protože to, co je to nejhorší pro nás, pro lidi, úplně to nejhorší jsou strachy. To je dobrý, že jste na to přišel, protože já hned navážu další otázkou. Myslíte si, že lidi jenom pro určitý jako přesvědčení, že jsou v nějakém pseudobezpečí, dokáží jenom ze strachu, že by to tak nebylo, zkousnout ledasco, co je až úplně mimo normu. Ano, přesně mimo tak. Mimo logiku, to mimo je všechno. Mimo všechno. Já bych řekla, že tomu odpovídá právě ta dnešní situace. Přesně, ano. Jaký máte názor na to, že vlastně ty lidi může mnohem víc poškodit to, do jakého jsou uvedeny jako toho strachu a těch obav a toho pnutí, než to, co se děje kolem? Je to opravdu, strach je úplně ten největší nepřítel každého člověka lidstva, ale samozřejmě to něco, co tady muselo být, abychom se dokázali vyvinout, měl opodstatnění vždycky, ale dneska už je to vlastně zastaralá věc v tom největším části. Ale píme na strachu, píme na jistotách, což je úplně šílený, to je strašně scestný. A vlastně to, co se děje, že lidé pohlcení strachem, a vidíme to na té koroně, jsou ovladatelní a stávají se vlastně otroky. Stávají se otroky systému, otroky ostatních lidí, kteří na ně chrlí prostě informace a manipulují je. A vlastně oni jenom přijímají, žijou ve strachu, jsou nešťastní. A vlastně ten obrovský potenciál, který my máme jako každý člověk, opravdu my dokážeme být... Prostě my jsme součástí božství. Já tomu dneska tomu jsem došel úplně jednoznačně. Pro mě to je úplně skok, jak jsem říkal. Je to úplně největší skok. A my se v tomto, vlastně ty strachy nás úplně ubijou do toho, do té nejhoršího levelu existence, který je mnohem horší. Je to přežívání, je to živoření. A je to mnohem horší, než být třeba zvíře. Jo, je to, možná je to jako být zvíře zavřený v kleci. Jo, prostě je to šílený. A ta dnešní doba úplně, já to vidím, že ten celý svět a zvláště západní společnost je úplně na hraně toho, aby zde nastala totalita. Aby zde nastala totalita ve jménu takzvaný vědy, zneužití vědy. Já bych chtěl říct, že věda je úžasná věc, extrémně důležitá věc, podobně jako to racionální myšlení, ale jako všechno se dá zneužít. A dneska se zneužívá úplně šíleným způsobem. A to, co se teda tady nebezpečí, je, že ve jménu vědeckých argumentů, pseudovědeckých argumentů, ve jménu ochrany zdraví a života... Ano, se ty lidi potácejí v tom oblaku těch obav a vlastně... A jsou zneužívaný a manipulativní. A jsou obrovsky oslabení a poslouchají prostě nesmysly až úplně neracionální nesmysly. A já o tom píšu ve svých blozích o koroně. Takový, věřím tomu, zásadní blog jsem napsal Korona matematicky i lidsky, kde se snažím
vysvětlit lidem, proč je to špatně, a dělám to proto, já doufám, že to může být jakýsi nástroj pro lidi, kteří třeba nemají ty argumenty, nezabývají se tím, ale když budou mít ten racionální podklad, tak budou schopni argumentovat, a že každý člověk je potom schopen říct tím podkladem a jít proti těm vystrašeným lidem a vysvětlit, proč jsou vystrašení. A nenechat se prostě manipulovat. A nenechat se manipulovat těmi, ten vlastně pro mě dneska ta nejhorší, no, prostě v tom špatným nejmocnější skupina lidí, tak ty nazývám covidoví inkvizitoři, co musí taky napsat blog. A to jsou prostě lidi jako třeba ta iniciativa Sníh a dokonce i tamhle takový úplně, troufnu si říct jméno, takový vrchní covidový inkvizitor je ten Hořeší. Mm-hmm. Jo, to jsou lidi, kteří straší a je to strašný. Jo. Já tvrdím, že my jako lidi máme obrovský vědomý, vlastně i nevědomý potenciál, jak k samoléčbě, tak k samouzdravování, ale hlavně k tomu, abychom nastartovali tu imunitu tak, abychom nebyli vůbec závislí na těch vnějších vlivech. A když se člověk naučí s tím podvědomím pracovat, tak může vlastně vědomě vytvářet tu svoji realitu a má to neskutečnou sílu. Ale myslím si, že to zrovna fanoušci mýho projektu vědí a snaží se právě s tím pracovat. Měl byste pro ně nějaký poselství, nebo co byste jim řekl, když by vám řekli, že se prostě z toho strachu nemůžou vymanit? Já jim vždycky říkám, odpojte se od médií, odpojte se od negativně naložených lidí, začněte se obklopovat lidmi, kteří nějakým způsobem žijí jinak. Máte nějaký tip? Věřím tomu, že mám. Já bych úplně, zase člověk se jako v tom dnešním světě nemůže odpojit, ty informace je potřeba, ale je důležitý umět si vybírat ty informace, které dávají smysl, a také je velká zodpovědnost říkat svůj názor, ale snaží se pomoct lidem právě od těch strachů. A spousta lidí má strachu i říct, jo, no. Lidi někteří se bojí i něco sdělit. No, to je obrovská škoda. A já rozumím tomu, že se bojí něco sdělit, protože se bojí, že třeba ten druhý je utluče argumentama, a proto třeba opravdu věřím tomu, že ten můj blog je argumentační síla. Já jsem se to snažil udělat zároveň úplně a zároveň velmi lidské čtivě a máme to dobrý odhlasy. Tak věřím tomu, že to může pomoct. Já si myslím, ještě bych vám jenom chtěla říct, že určitě u tohoto videa, u tohoto rozhovoru najdete teďko, když se podíváte, link na Karlův blog, takže kdo budete mít chuť, tak se tam pak určitě podívejte a přečtěte si to. Já děkuju, to nebylo domluvené, děkuju. Ta rada, ano, jak se vlastně toho zbavit těch strachů a jak to dokázat. Klíčem je otevřít se možnosti neúspěchu. A otevřít se, a v tomto případě otevřít se i ty možnosti, že prostě jsme smrtelní a můžeme umřít. A může se to stát, že tu nemoc dostaneme, a vyrovnat se s tím. Já jsem třeba, pro mě tohle bylo úplně, a zpětně to vidím, jak to bylo úplně klíčový. My když jsme teď odbočím malým, nebo vám to s tím hodně souvisí, a jasně, v kontextu života je to méně podstatný, ale my jsme měli, firma RS je extrémně úspěšná, a my když jsme začali, tak jsme prostě šli do rizik. A já jsem věděl, že ty rizika jsou a že můžeme zkrachovat. Ale chtěl jsem do těch rizik jít, protože pak tam byl ten obrovský potenciál, který se podařil. A dokonce jednou jsme právě v tom roce 2004 jsme dokonce zkrachovali. Pro mě to klíčové bylo to, že jsem viděl, že uděláme to co nejvíc jsme schopni, co nejvíc smysluplně racionálně, ale zároveň vím, že se to nemusí podařit. A vyrovnám se s tím, představím si, kdyby se to nepodařilo, OK, můj život bude pokračovat jinak, budu dělat něco jiného, dává to i tak. Prostě jdu do toho. Jdu do toho, dává to smysl. A to je ještě ta jednodušší varianta. Samozřejmě si život je to těžší, ano, ale i to je potřeba. A já jsem to vlastně měl s tou plotínkou, já jsem to měl. Já jsem si musel vyrovnat s tím, že možná prostě se nebudu moc pořádně hýbat nebo tak, jo. Ale nesmí člověk se tomu poddat, tomu strachu, nesmí, nebo jako může, ale je to chyba, jo. Prostě neudělejme to. A s těma nemocema prostě smyslíme se, nebo vyrovnujeme se s tím, že jsme tady na tom světě, jsme tady z nějakého důvodu a může se stát, že odejdeme dřív. Jako můžeme třeba jako stařit, nebo ne prostě, ale tak když prostě už tady nebudeme, přijmeme to a budeme jinde, tak se narodíme znova, nebo prostě jako naše
naše duševní existence nekončí. Naše existence, naše vědomí, naše duševní existence nekončí. Jeden můj velmi dobrý známý říká, odložíme jenom tělo. Ano, určitě se tak dá říct také. A já samozřejmě takhle, já nevím, jak to je. Možná, já si dovedu představit, vnímám, že je docela i možné, že to naše vědomí, to individuální třeba skončí a splyneme do nějakého toho prostoru celkového a pak se třeba narodí bytosti, která má kousek z nás. Já nevím, jestli je to naše duše, která přechází. Možná ano, spíš se, ale jako nevíme přesně, jak to je. Ale ať je to jakkoliv, prostě nelpíme na tom životě, který je teď. A když přestaneme právě to lpění a ty strachy, tak ten život bude krásný. Přesně takže tak. Já vždycky říkám lidem, představte si tu nejhorší možnou variantu, ano, která se může stát. Ta se z velkého, jakoby, nebo s velkou pravděpodobností nestane. Tak to prostě je. A ve chvíli, kdy se s ní nějakým způsobem vyrovnáte, že se stát může, tak vás nebrzdí vůbec nic. Je to tak. To funguje. A je to takový to negativní lpění, když se člověk s tím vyrovná a pak už na to nemusí myslet. Přesně, tak, pustí to. Tak to pustí to. Tak náš vesmír funguje tak, že tím, že tam není ten strach, tak ta pravděpodobnost, co stane, se úplně zminimalizuje a nestane se to. Karle, já se vás zeptám ještě na takovou otázku, jak vy byste definoval bezpodmínečnou lásku? Lásku, která by opravdu nějakým způsobem měla být bez podmínek. Přemýšlel jste někde o tom? Přemýšlel, já bych definoval, nebo to, co já vnímám jako bezpodmínečnou lásku, je ta radost z toho, že existujeme, že prostě máme svoje vědomí, že dokážeme vnímat a cítit a že dokážeme tvořit. A to je obrovská, obrovská krása. A souhlasíte s tím, že to je o jakoby totální přijetí třeba toho, s čím nemusíte souhlasit? A konečně ano. A teď, co to je totální přijetí? No, a teď samozřejmě jsme jenom lidé. Takže mně se podařilo hodně pokročit v tom, že nejsou už věci, které by mě dlouhodobě strašně štvaly a obíraly mi energii. Když se něco, tak samozřejmě člověk se naštve, to je jasný. A může zadávat a může být třeba a něco štve třeba trochu delší dobu, ale zase nemá smysl na tom pět. A vlastně to, jak se to minimalizovat, tyhle negativní emoce, což se nepodaří vždycky, ale aspoň jak je minimalizovat, je to snažit se nahlídnout z toho, že vlastně to špatný má svůj smysl a má svůj význam. Že ty covidoví inkvizitoři, kteří mě štvou, tak ale mají ten význam. To je cítit, že vás štvou. No a tak, ale zase neštvou mě jako jednotlivý osoby, ale já to vnímám, že to má ten význam, že to prostě tu nás jako lidi celuje, že nás to uvádí do toho největšího parazmu, který ale zároveň přinese potom to největší poznání, pokud to dokážeme. Budeme optimisté. Pokud buďme optimisté a věříme v tom, že již brzo, že vlastně se, já vnímám tak, že procházím vlastně porodem, jako porodem planety Země, jako lidská civilizace a já doufám, věřím tomu, že ten porod bude úspěšný a že se narodíme do novodobé společnosti, kterou nazývám H2.1 Humanity 21. století a to bude prostě společnost, kde lidé budou moct skutečně žít vzájemné podpoře a spolupráci. Ne, že nebudou konflikty, samozřejmě budou, ale lidé budou vnímat to, že jsme součástí celku a budou chtít globálně spolupracovat a budou mít na mysli to dobro nás jako celku, jako i prostě velké, obrovské bytosti, božské bytosti. Ještě bych se vás zeptala na závěr, jaký máte vztah k vděčnosti? Myslíte si, že jsou lidi dostatečně vděční za to, co mají, nebo se spíše jejich pozornost zbytečně upíná k něčemu, co nemají? No, tak jako ta otázka je návodná, určitě lidé nejsou dostatečně vděční. To je, nebo se zeptám teda konkrétně, myslíte si, že jste dostatečně vděční za to, co máte ve svém životě? Jsem určitě mnohem vděčnější, než jsem byl dřív. Dostatečně vděčí určitě nejsem, ale to jde vždycky posunout dál. Ano, vždycky všechno jde posunout dál. Jsme na cestě. A pro mě je vlastně nádherné si uvědomit, že ten svět je, já rád používám slovo, nadkonečný.
Znamená, nikdy nenarazí nějaký hranice. A to je mimochodem matematice, filozoficky. V matematice existuje takzvaná věta o neúplnosti. Když máme soubor axiomů, nikdy nedojdeme konce, prostě vytváříme matematiku a vždycky bude existovat tvrzení, které je takzvané nedokazatelné. Takové nejznámější takzvané hypotéza continua, jestli existuje nekonečno, který je větší než nekonečno přirozený čísla, menší než nekonečno reálných, ale já nebudu zabíhat do detailu. Ale dá se ukázat, že matematika je neúplná, že nikdy nemůžeme mít uzavřený systém. V žádném případě už je absolutně jasný, že nemůže nikdy být uzavřený systém třeba znalostí ve fyzice. Mm-hmm. To, co lidé věřili v 19. století nebo na začátku 20. století, že už nám chybí jenom trošku a že už budeme mít uzavřený to. Vůbec ne. Naopak, vždycky je prostě nějaká teorie, naposledy to je kvantová teorie. Hranice se posouvají a ty staré teorie se zbortí a vytvoří se nové teorie, které jsou obecnější, přesnější a ty předchozí byly součástí, jako třeba Newtonova teorie, že jo, super věc. Ale přišel Einstein a ukázal se, že to je jenom přibližný. Kvantová teorie vlastně není kompatibilní s Einsteinovou teorií relativity. Teď se děje zase přelom ve fyzice. Skok zase do, úplně bude jiná fyzika. A tohle je prostě proces, který nikdy nekončí, který je nadkonečný. A zrovna tak je to, jako my jsme se dostali přes tu vděčnost, že to všechno je otevřený systém, který nikdy nemůže skončit. A to je na tom to nádherné. Ještě než popřeju vám a vaší rodině hodně štěstí, tak vám dám malý prostor a řekněte fanouškům na naší stránku, co byste jim poradil, kdyby se vás zeptali, jak být šťastnější, jak to udělat, aby se cítili v životě šťastnější, aspoň třeba o kousek, než jsou teď. Tak já bych určitě... Nebo já věřím tomu, že to, co je úplně primárně důležité, aby každý člověk našel své poslání, našel to, co ho naplňuje, v čem má tu největší sílu a může to být v podstatě cokoliv. Nemá smysl hnát se za tím, abychom udělali nějakou kariéru v ničem, nebo to, co nás říkají ostatní, a to, co cítíme, že pro nás opravdu dává smysl. A zrovna včera jsem měl možnost potkat jednoho člověka, který vystudoval vysokou školu zahradnickou a teď je vlastně pracuje jako zahradník a je to prostě úžasný, ten člověk je báječný a je to obrovské naplnění. A to je to, co prostě nám přináší štěstí, abychom tvořili v té naší síle, v tom, v čem věříme a abychom vlastně nenaplňovali cizí představy. Určitě ne, ano. Určitě ne cizí představy a ty svoje představy. Abychom si otevřeli naši intuici, naši emoci, ale zároveň je důležité, abychom měli i to ratio. Aby to dávalo smysl, aby jsme neulítli jenom na emocích. Takže mít to racionální myšlení, to, co dělám, aby dávalo smysl a zároveň, aby mě to naplňovalo emotivně a nejlíp a tvořit krásu. A jakmile to začne dělat víc nás, tak to bude exploze, to nejlepší slova smyslu, protože ta síla, když se začnou lidé takhle více spojovat, tak to je rychlejší než exponenciální funkce. A ostatní se připojí, jakmile nás bude dost. Karle, já vám moc děkuju za milá slova na závěr. Chci vám poděkovat za to, že jste přijal pozvání k rozhovoru pro stránku Detoxikuj život. A budu moc ráda, když se potkáme zase někdy v budoucnu. Já moc děkuji za pozvání. A vy se mějte, posluchači, krásně a děkujeme, že jste tady byli s námi.